dost dobrý, čekáme. Krásný večer, dámy a pánové, já vás vítám u dalšího vlogísku. A dneska to nebyl vůbec krásný večer, ale no, to si všechno povíme, nebo nevím, jestli o tom chci úplně mluvit, to je jedno. Každopádně dneska, jelikož začátek školy je hnedka za rohem, tak samozřejmě Kari si šli jsme spolu zařídit vlastně lítačku, jo. Takže jsme si asi půl hodinky vystáli tu frontu. Načež jsme, že jo, přišli k přepážce a tam až teprv Kari zjistila, že nemá potvrzení studia pro tenhle ten školní rok. No, takže jsme vlastně stáhli v té řadě úplně půl hoďky zbytečně, protože prostě jí to paní nedala, že jo. Takže si proto bude muset nějak skáknout během prvního týdne školy, prostě si zažádá, že jo, o potvrzení a má to hotový, ale je to škoda, no, co už, nevadí. Já jsem aspoň pochytal zase nějaký pokeše, teďka jsem trošku víc jako začal hrát to Pokémon Go. Začíná mě to bavit, sakra. Začíná mě to fakt jako chytat. Doslova, chápeme se. No, každopádně potom jsme vlastně hnedka nasedli na bus a jeli jsme kámošce pomáhat přenést pračku z jednoho bytu do druhého. Jo, prostě přestěhovala se vlastně jenom o barák vedle. No a ty vole, já ani nevím, jestli o tom chci mluvit, sakra. Protože řekněme to takhle, ta čtvrť nebo to sídliště, kde ona bydlí, je jedna z těch velmi špatných v tomhle tom městě, jo, prostě různý individua se tam pohybují všude možně. Nemluvě teda o tom, že ten barák vypadá jak úplně v dezolátním stavu. Doslova jsme museli volat týpky, aby šli opravit vejtah. Výtah, omlouvám se, pořád mám takový to hradecký nářečí. Takže výtahem, vůbec nejel jsem výtahem, ne. Prostě těch 8 pater jsem si radši vyběhl po schodech. Jakoby to samotné stěhování pračky bylo v klidu. A jo, to bylo v pořádku, to se nám podařilo dobře, vyndali jsme to hezky. Pak jsme to vezli na takovém vozíku, což bylo trošku jako zajímavý, ale podařilo se nám to všechno suprově. No jenže problém je tady v tom, že pokud mě sledujete nějak díl, tak prostě víte, že mám jako extrémní problém prostě s lidma a zároveň vycházením ven. Jo, nemám žádnou diagnozu, takže se nechci škatulkovat. Já jsem tam původně ani jako nechtěl, ale protože ta kámoška, který jsme to stěhovali, tak ona nám pomáhala stěhovat tady ty skříně, pomáhala je nám skládat, tak ačkoliv jsem vůbec nechtěl, protože jsem přesně čekal, že něco podobného se stane. Ne v takový míře, to jako měl jsem očekávání trošku níž, tohle to byl fakt extrém. Ale jako řekl jsem si, že hej, když nám takhle pomohla, tak jí taky prostě musím pomoct. Příště ne, ty vole, příště jí radši zaplatím stěhováky a prostě ne. Ne, už nikdy víc, prosím. No nevadí, no, já půjdu spát. Myslím si, že po tomhle incidentu už fakt ani do té posilky nezavítám. Jo, protože ne, ne. Hele, musím si to nechat rozležet hlavou. A pravděpodobně si asi fakt jako by bylo ideální vyhledat toho psychologa, aby mě nějak zanalyzoval a případně i diagnostikoval, protože víš co, něco v té mojí hlavě musí být a i ten, u kterého jsem byl, už to nadhodil, ale tím, že prostě nemám tu diagnozu, tak nechci se prostě škatulkovat, jo, chápeme se. Přece jenom sebe diagnostikovat se,
Je to sice jako hezký, ale víš co, to je stejný, jako kdybych o sobě hlásal na celý svět, že já mám OCD, já mám OCD, já mám OCD. Někdo by se mě zeptal, a proč máš OCD? A já bych mu řekl, no, já když jdu po chodníku, tak počítám dlaždice. A nebo třeba nemůžu šlápnout na listí. Jo, prostě sebe diagnóza. No uvidíme, hele, já jdu spát, vy se mějte krásně a zítra snad bude pozitivnější den. Tak jo, čahoj.